Radovan Červenko. Odkiaľ ste? Z Polínske. Vidím, že máte rukavicu a klobúček, takže to bude asi Michael Jackson? Áno. A u vás ve vesnici ste vystupovali? Už veľakrát. Co říkali lidi na vaše vystoupení? No, mám s tým dosť talentu, no. Kolik lidí žije ve vaší vesnici? 500. A všech 500 lidí sa na vás bylo podívat? Áno. Celá vesnice se sešla a řekla, že ste dobrej. Tak poďte na to. U jaký chemičky ta vesnice je, že jsou všichni omámený, že se jim tohle líbí, ale když přišel Moonwalk v pohodách, to mě prostě dostalo. Mně se teda to tak líbilo, že mám pocit, že jsem lepšího Jacksona prostě neviděla. Ora et labora. Modri sa a pracuj. U mě máš nie. Pode mě máš ano. Já dávám také inspirativné ano. My Pepíci z Čech máme takový zvrácený vkus a nám se tohleto okresní tančení prostě líbí. Ano. Trikrát ano, postupuješ do dalšího kola. Krásný večer. Ahoj.